Zdravíme vás, milí diváci, u nejvýznamnějších konstelací pro prosinec 2022. Zdravím našeho oblíbeného, já někdy říkám dvorního astrologa, Richarda Stříbrného. Ríšo, buď u nás vítán, ahoj. Díky až by to za pozvání, zase jsem rád přišel jako vždycky. Jsem rád, že se vidíme. Já taky. A můžeme popovídat a brát to i trošku s humorem. Já, když mluvím sám, bez tebe přes to léto, tak působím tak školomecky. když tě vidím, tak se musím hned smát a mám lepší náladu. A je to i vidět na tom výkladu, že to nevidím tak černě, <laughs> že tvoje levý energie to trochu ozáří lépe. Já doufám, že máš pro nás i dobré zprávy, nejenom, že teda prosinec bude náročný. Ale to víš, prostě je to super slzovská koncelance, říct se na to, mrkni ten začátek. No právě vidím samou červenou. Za červená, Samý disharmonie. Jak říká klasik, bez napětí není pokroku, takže máme tu slunce, Merkur, Venuše hned na začátku, Střelce, Luna, Neptun, Jupiter, Rhyby, mm. Mars, blíženci. To je fičák, něco se bude dít, to, není, to nejsou stojaté vody, no. rozumíš? To, jak říkáme, my slezani, ty střelce, střelci jsou jak urvaný vagon, jednou tu, jednou jo, takže se ty věci budou hýbat, jsou to proměnlivá znamení. Takže bude asi proměnlivá nálada jednotlivců, e, národů, kteří budou mezi sebou různě šachovat. Jo, a bude se to mlít, ale hlavně nebude nuda na pořadu dne, bude se komunikovat. To je zvláštní, ano? že ty poslední měsíce toho roku 2022 se neustále pohybuje Mars blíženci. A Mars to je energie, síla, blíženci. To je nejpohyblivější znamení zvěrokruhu, související se vzduchem jo, a komunikací. Takže to rozproudí opravdu dynamiku ve společnosti. Eh, ekonomové by použili výraz že to je volatilní konstelace, jo? že taková těkavější na opravdu i ty nálady u citliví jedinci můžou reagovat unáhledně na podněty, nebude se snadno zakopávat valičná sekera na začátku prosince, bude to fičák. Taky někdo bude hodně prosperovat, někdo prodělávat, že se blíží přijde předvánoční období, kdy obvykle si obchodníci mnou do ruce. Tentokrát někteří, chce se mi cynicky říct, ti, co budou prodávat o tom nějaké dřevo na topení nebo něco, ti budou prosperovat a ti, co budou mít luxusní zboží nebo takové trošku luxusnější, tak nemusí být tak spokojení. Ale v každém případě to vypadá zase na rozvíření situací okolo cen plynu, ropy a podobně. Vypadá to dost náročně. Ale já dneska jsem dospěl k názoru, že když vidím ty opozice a kvadratury, dřív se tomu říkalo, že jsou to zlé, strašné konstelace, disarmonické. Dneska bych použil slovo jangové, aktivizující, česky řečeno. Mm -hmm. Čili tyhle konstelace aktivizují lidi, aby nebyli pasivní. Že střelec, jak naznačuje symbol střelce šíp, je zaměřený do pozemských dálek. Ale i k duchovním výšinám. Čili budou tu různí střelci, protože střelec mají zájem o práva a dění ve společnosti. To bude jedna parta střelců. Druhá parta střelců, říkáme jim duchovní elita národa, říkáme jim filozofové, mudrci, ti budou říkat: nenechte se rozhodit tím, co se tu děje okolo, je to stejně Samsára nenechte se zotročit, nehoďte se jako té kozy před mánočním schonu za nějakým ptákovinama, které stejně ti vaši blízky neocení. Jo, buďte v klidu, sklidněte se. Jo, a to slunce, Venuše, Merkur ve Střelci postupně uzavřou harmonické spojení, sklidňující se silným Saturnem vyvodnáři. Čili takový ten schon nakonec přece jenom se bude sklidňovat, ceny se budou stabilizovat. A musím říci, si, že z hlediska mundálních koncelací, které by to ovlivňují dění na celé planetě, první dvě dekády jsou fičák nahoru, dolů, nálady střílené, tu chvilku zavládne optimismus, už se to vyřešilo, ty problémy, pak zase pesimismus, když se zjistí, že to není tak růžové. A různě se lidi budou dohadovat nahoru, dolů. Ale pro naši republiku, ku podivu, ty specificky působící konstelace, ty takzvané tranzity působící na dění v naší republice, relativně v té první polovině prosince nejsou špatné. A musím říci, že obchody by se mohly hýbat v tom předvánočním skonu na našem území a lidi vezmou ušetřené peníze a budou chtít dělat radost svým blížním to nebudou šetřit každou grešli. Čili u nás specificky byl velmi náročný listopad. To byl jeden z nejnáročnějších měsíců roku 2022, ale prosinec už pro naši republiku tak dramatický být nemusí. I když mundáně ve světě to může vřít, opravdu, když to vezmu živel ohně, živel vzduchu, živel vody, takže může dojít sem tam nějakým výbuchům sopek, bouřím, tornádům, záplavám, protože ve hře i Neptun s Jupiterem v napětích. To vyloučit v tom prosinci nelze, ale nás by to ten, tenkrát mělo minout. Zatímco natáčíme to 8. září, takže zatímco ten listopad, který ještě teď, když to natáčíme před námi, tady pro svět, ale i pro naši republiku je to opravdu drama, kdy můžou přijít i u nás anomální děje, nebo velmi náročné, které zneklidní veřejnost, nějaké násilné trestné činy, požáry, výbuchy. Opravdu to může být horská dráha. Tak tady už přece jenom mám dobrou zprávu, že by se to mělo sklidňovat, a že i když ve světě to může vřít nějaké rozmíšky, Mezi státy vypovídaní dohod, vyhrožováním vypovídaní dohod. Ta geopolitická situace, hlavně v první půli prosince, bude nestabilní. Pak už se budou blížit Vánoce a mělo by se to stabilizovat. Navíc to, že by ta zima nemusela být tak tuhá, předznamenává přechod Jupitera ze znamení ryb do znamení berana, čemuž dojde 20. prosince 2022 15 hodin 32 minuty. Naštěstí ještě před horoskopem zimního slonovratu. Takže v tom zimním slonovratu, který vstupuje v platnost 21. prosince 2022 ve 22 hodiny 48 minut a bude působit do 20. března 2023. Čili tahle bude ovlivňovat celou zimu. A naštěstí už v něm je Jupiter v Beranu a Beran to sama ví, že je ohnivé znamení. Takže to by mohl být plusový bod pro že u nás na severní polokouli ta zima nemusí být tak tuhá. Navíc počasí podbarvuje čtvrtý dům toho horoskopu významného, který ovlivní celé čtvrtletí. A ten je v ohnivém střelci. V ohnivém střelci je i luna. Pokračuje už ale do chladného kozoroha. Čili střelec je ovládán Jupiterem a ten je v ohni. Hmm. Takže na první pohled to vypadá, že ta zima bude rozdělena do dvou úseků. Jeden bude extrémně teplý, což budou květovat s povděkem zejména ti, kteří budou šetřit na topení, ale pak může přijít náhle ochlazení, protože druhá půle toho čtvrtého domu už je v chladném kozorohu, kde vládne Saturn a ten je rovněž v chladném vodnáři. Takže můžou tam být prudké zvraty od tepla k horku a může to být doprovázáno i vychry. Jako byl ten Kirill, který přišel v zimě někdy v málem leden únor, takže tady je Luna, opozice Mars ve vzdušných blížencích. Takže nevylučuju, že přijde i nějaký vichr, který v průběhu té zimy může poškodit lesní porosty. Ale jinak prostě se mi to nejeví zase, že by český národ umrznul, to se mi nejeví. A prostě marná sláva, ne, musíme se naučit, Vycházet s tím, co máme k dispozici. Jak já říkám, chutí svým klientům, madam nebo pane, slyšte, krédo mazáku, na co mám, to chci, na co nemám, to mám na háku. Buď mm. si na to ušetřím, ano. No, nebo to nechám plynout. Jsme uklopeni samsárou, nemá smysl se tím nechat zotročit. Jo, a ti silní duchové, když přichází zima, No tak prostě si buď vymyslí, co s tím pením, nebo začnou trénovat metodu typických mnichů tumo a ořejí se vnitřním ohněm, nebo si začnou zpívat hinduistickou slabiku ram, která rozvibruje molekuly našich skafandrů, našich těl, tím se trochu ten systém duch tělo rozehřeje, o, nebo se k sobě budeme více tulit, nebo více víc pohybovat a sportovat, že luna, to je lid, střelec, to je pohyb, to je pohyblivé, ohnivé znamení. Čili zahřát se pohybem, zahřát se prostě tím, že si relativně uvědomíme, že i když teď jsme všichni schudli, nebo téměř všichni schudli, tak že nám pořád ještě proti středověku skvěle na téhle planetě. A nebo se zlepší politická ekonomická situace a, a ceny zase půjdou dolů. Ceny chce, se za mi, plyn a za chce se mi věřit, že opravdu ten prosinec předznamenává nějaké rozumné kroky pro nás, specificky v Česku, kdyby se situace měla sklidňovat. V listopadu čekám, pokud ta vláda neudělá dříve nějaké změny, tak v tom listopadu tam to je fičák, tam lid může bouřit. Ale v tom prosinci už se může sklidňovat a opravdu myslím si, že i tyhle Vánoce už budou stabilnější, klidnější, že lidi se začnou vážit prostří hodnot. Já sám jsem vyrostl v extrémně chudých poměrech v kraji Razovitém, jo, kde to zaváhal, nežral, jo. takže jsem si vážil každého sousta. A i teď, prostě, když na to přijde, tak jim extrémně skromně, co vidím, to s ním, když mám hlad, když mám přijízeň, na napiju, lehnu a spím, mám klid v duši. Takže to tolik neřeším, tolik mě ani politická, ani ekonomická situace netrápí. Spíš mě líto některých, kteří jsou na to můž. No, s těmi soucítím, ne že ne. Já si vzpomínám, my jsme měli jedny kamel na celý byt. V no. koupelně se netoplo, na záchodě taky nikde, mimo kuchyni se netoplo nikde. Já si pamatuju, já jsem, a když byly mrazy, tak já jsme, jsem tak byli... by to v takové stalinské kolonii v Ostravě Hrabůvce, kde jsme bydleli v druhém patře a já od šesti let jsme měli jedna malá kamna, ostravsky se tomu říkalo pecek. Jeden malý pecek. Jo, a já jsem byl topič, na topiče. A jak jsme byli chudí, tak u nás se pořád vařily brambory, říkalo se u nás kobzole. Mm -hmm. kobzole. Takže v sklepě jsme vždycky na zimu koupili několik metráků kobzolí a metráky briket. Takže já jako mladý synek, to bylo moje povinnost, tak jsem měl dva kýble, s kterým jsem sešel dolů. Ano. A v tom do jednoho jsem nabral brambory a za druhé brikety. Ano. To jsem vyrezl nahoru. Když jsem se bylo zima v tom malém pecku, žádný tam nebyl. A když jsem zatopil, tak jsme se tam tisnili okolo pecku, jedli komzole, ale byli jsme neustále zdraví a přísíle, žádný cípák ano. mezi náma nebyl. Ano. Jo. Takže prostě v tomto. stalo není. se pod duchama, že jo, nějaké no, tak, Přesně, jo. jo. Čili od té doby jsem relativně otužilý a skromný synek, <laughs> takže mě nějaká zimání a hlad hned tak nedostane si myslím. Že mi to pořád dobře tráví a mám pořád v tom skafandru vnitřní oheň na dobré úrovni. Takže věřím, že to zmobilizuje to lepší prostě v lidech. Že být dopředu strašený, to je poloviční prohra, ale prostě když to zmáknem, já to vždycky říkám lidem jednotlivě, když vidím, že přichází na ně náročná koncelace, tak jim říkám, víte, madam nebo pane, silného ducha tyhle konstelace a to utrpení, které může přijít, psychické nebo fyzické, nakopne směrem vzhůru. Že nezapšknou, nezahořknou, ale opravdu jdou toho a řeknou, je to výzva, beru to jako novou možnost. Nebudu se držet jako klíště toho starého a vzpomínat, jaké to bylo za zlatých časů, ale jdu do toho. No, no. Jo. Ale ti slabí ti samozřejmě zapšknou, zahořknou, a pořád vzdychají, jak to bylo lépe za tohle režimu, za tohle politika nebo tamhle toho. Všechno je opravdu nová výzva. Jediné, co tu je trvalé v tom širošeném vesmíru, je změna. Trvalého štěstí tu prostě marná sláva na téhle kouli nemůžem docílit. A ty vnější věci, ty nemusí vést k tomu, že máme vnitřní harmonii. To štěstí a stabilita a mír přichází zevnitř. To okolo jsou jenom kulisy toho na tomhle trenážeru pro naše duše zvaném země koule. Je to tak. Jo, takže tohle vám, milí diváci, přeju, abyste to brali s černým humorem jako já. Snažili se opravdu být psychicky, fyzicky odušili, oduševnělí a řešili to s humorem a s nadhledem. Samozřejmě mi se to líp kybicuje, než někteří z vás to budou zažívat, ale rozhodně... Se dá říci, že to můžeme všichni společně zvládnout. Důležitá je také samozřejmě solidarita, abychom si vzájemně pomáhali. Věřím, že to bude všechno dobré. A okolo Vánoc, podle mého soudu, už přijde klid. Potom 20. prosinci, 21. prosinci, když stoupí před půlnocí slunce do Kozoroha, už bude slunce, Venuše, Merkur, Pluto v Kozorohu. Čili. Teoreticky vzato bychom se měli přestat honit jako nad muté kozy hmm. za času střelce, no ale opravdu už si uvědomit, že teď je čas Saturna, který kozy vládne, klid, stabilita, spitovat svědomí, vyčišťovat vztahy, obejmout své nejbližší, dokončit své záměry pracovní a dát si pár dní pauzu. Přesně tak to období sklidnění mám nejradši. Že, prost, že, že, máme čas na sebe, na rodinu. Je to tak? Je to takový sklidnění. Potom se, se ano, a pokud ano. možno. Je to u nás obrácené vždycky. S černým humorem se dívám na ty situace okolo těch takzvaných Vánoc a hlavně Silvestra Nového roku. Já asi jako astrolog mám tu třeba z koncelace, jak na toho Silvestra. A Silvestrovský den bude ve znamení Berana, protože Luna bude v znamení Berana v napětí s tím Kozorohem, čili bude tu boj mezi těma beranskýma silama, které budou ohnivé, dramatické, chtít to roztočit, sahat po různých extrémech, sportovat a pak popíjet a přejídat se, ale jiní, to bude ten boj Beran v Kozoroh, který bude chtít sklidnění, stabilitu. Jsou tu dvě tělesa v beranu, dvě v kozorohu. Kozoroh to budou ti starší, a anebo ti, kteří mají silnějšího Saturna v horoskopu. A ti, co mají silného Marsa a Jupitera, ti to budou chtít rozpálit a roztočit. Krize, ne krize, střílet světlice, bavit se, sportovat do únavy a pak se přepít a přejíst. Ukázat, že žije rozvířit a v krvi. Čili to je to je samozřejmě možné. Ale dle mého úsudku, ať si uvědomí lidé, že kozoroh jsou kolena, beran hlava, čili mnozí v tom dní můžou padnout na kolena, někdy na hlavu. Někdo na hlavu. <těk> <těk> takže buďte opatrní. No. Dobře. No, takže jinými slovy, už to napětí není tak dramatické. Je to mluna, ta hned po půlnoci někde. Už bude, počkejte, na poledne je 27 stupňů, čili za 6 hodin zhruba přejde do bíka, čili po 18. hodině bude Luna už bíku, čili tentokrát ta oblast okolo půlnoci už by měla být klidnější. Ten čas okolo půlnoci, protože už Luna bude v znamení bíka, kde je stabilní ve svém povýšení s tím kozrohem. Takže tentokrát ta půlnoc nemusí být až tak divoká. No spíš přes ten den, když budou lidé v pohybu. Nějaké karamboly v bezilidských vztazích i na cestách můžou přijít, ale potom, když bude se blížit půlnoc, ten takzvaný nový rok, tak už bude luna v bíku, to by měl být klid. A vypadá to, že budou Vánoce zase na blátě? Hele, A nový já, rok já, se možná dívám, na mrazu počkej, ten 31. ten tady převažují chladné síly, ten 31. to bude proměnlivé, jo? prostě oheň versus chlad, jo? to je kozoroch je chlad, beran oheň, čili okolo 31, 30. 31. kdy bude luna v beranu, může lokálně se oteplit, ale podívejme se k těm Vánocům, takže O Vánocích, Vánoce by měl být chladné, ten štědrý den, když vezmeme 22, 23, to bude jedno znamení, či Luna bude v Kozorohu a ve Vodnáři v průběhu vánočních svátků a budou už chladné síly převažovat, tak podle mého soudu by mohly být tyhle Vánoce chladnější. Ale netroufám si říct, jestli bude sníh, hmm. ale dle mého soudu by to bláto nemělo být, protože vody tam je pomalu. Mělo by to být spíš chladné a větrné ty Vánoce, anebo možná, když zaúřaduje ten Neptun v Rybách, i chladné a se sněhem. To je můj odad, Ty si troufám teď střelit mm -hmm. do pasu. Dobře. Tak Takový nejhežší den v celém tom měsíci. Jak... Podívej, já jsem zase ano. vypočítal ty konstelace, narážím na ten mm -hmm. listopad, kdy jsem vypočítal divákům vhodné termíny pro důležitá jednání, setkání. Takže pro začátek prosince Venuše vychází a kulminuje v 8.30 a 12.30. Jupiter vychází 13.15, zapadá vlastně. Vy kulminuje 19.15. Čili 8.30, 12.30, 13.15, 19.15, to je v první dekádě prosincové vhodný čas plus minus nějaké minuty pro důležitá jednání, setkání, tehdy Venuše ve Střelci, Jupiter, než přejde do Berana, bude v Rybách. Čili takové příjemné, klidné, okolo poloviny prosince, to bude Venuše už v Kozorohu. A bude vycházet v 9, kulminovat okolo 13. hodiny, Jupiter ve 12.20 vycházet, kulminovat v 18.20, takže to vypadá taky na pohodový čas v těchto, no koncem roku potom Venuše pořád bude okolo 9. hodiny, náscendentů kulminovat 13.15, Jupiter vychází v 11.20, a kulminuje v 17.20. Čili v těchto časech, pokud si budete moci plánovat setkání s blízkými lidmi, důležitá obchodní jednání, na nějaké zábavy. Takže to je ideální čas. Vždycky, když veduše vychází nebo kulminuje, tak tu kvalitu času lokálně jo, zpříjemní. Že lidé by měli být mírumilnější, kompromisnější, no aby panovat dobrá nálada v tom čase. Tak na to se moc těšíme. Jo, takže ten prosím. To není nikdy, ne... dosté dobré návody, není nikdy dost dobré návady a radosti ze života. Jak říkáš, ale celkově ta dramata už svět nemusí tak očekávat. U nás už to bude sklidnění. Ještě nejnebezpečnější ve světě bude slunce opozici s Marsem jako 7. 8. prosince. Tam možnost nějakých teroristických činů, hádek, Konfliktů mezi jedinci, ale i mezi státy. To může ještě vřít, vyhrožovat nějakými zbraněmi. No, ale jinak to vypadá příznivě. Mnou by si měli prodejci komunikační a výpočetní techniky. Bude totiž Merkur z Venuší v trigonu s Uranem. Jo, a to je vhodný čas pro upgradeování výpočetní a komunikační techniky před Vánoci. To je ideální čas, kdybyste chtěli, vážení přátelé, si koupit nový mobil, počítač nebo vytunit si svůj, vylepšit, tak to je 16. až 22. prosinec, kdy bude Merkur z Venuší postupovat v Trigonu s Uranem. To je příznivý čas. A ta retrogradita Uranu bude jak dlouho trvat? To je otázka uran... že Vlastně kdy se vůbec pohne takovýto celosvětový deník? protože ten to, ano, uran to ano. trochu brzdí. Víš, uran to brzdí, samozřejmě v bíku to taky prostě se rozvíjí kryptoměny a nějaké iluze ano, ano. o nějakém šerverovém hospodářství Třeba a všechno krávě. sdílení, no. ale zásadní změnu na téhle planetě přinese rok 2025, a už by to... Proč? Protože Tehdy pomalí hráči, kteří jsou nejvýznamnější, když se mění epocha, ano. to je Uran, Neptun a Pluto, změní svá působiště. Pluto ještě předtím opustí kozroha a přejde do vodnáře. Ano. A v tom roce 2025 přejde Neptun z ryb do Berana a Uran z Bíka do Blíženců. Čili rok 2025 je takovým časem, kdy se bude měnit skokově rovnováha sil na téhle plátě. K čemu? To ještě že se ve zdraví budeme scházet a ještě můžeme moudře o tom brokovat. Ale to samozřejmě není jednoduché to nějak vyhodnotit. Já věřím, že bude líp. Už příští rok. Ta ví, že jo. No a hlavně musíme začít u sebe. Prostě řešit, tak. co řekl premiér ano. Fiala, nebo co tam udělal Putin. To umí každý trouba. Ale podívat se sobě očí, zrcadla říci. Tak co, Alžběto, co, Richarde, na čem byste měli zapracovat? V čem byste mohli být lepší? No, to je lepší, než nadávat a kritizovat. Ráda bych ti popřála pohodové Vánoce. To je jeden z nejkrásnějších časů vůbec v roce. Tak hodně odpočinku, pohody, rodiny pohody a krásné setkání. A to víš, to, že já přeju celé srdce tobě i celému týmu, téhle skvělé televize, a na cestu svítí šťastné hvězdy a samozřejmě no i vám, děkujeme. milí diváci, ano. ať se vám plní vaše moudrá přání, ale pozor, moudrá, ne ta povrchní, protože cesta do pekel je vydlážděna rozkošema, splněnýma přáníma povrchních lidí, čili přejte <laughs> si na ty Vánoce, ať vám tam Ježíšek nadělí pytel moudrosti, skromnosti a pokory, no a ne nějaké luxusní hračky. A také vnitřní radosti a vnitřní štěstí přejeme. Tak, tak. Takže a lásku. mějte se všichni krásně, hodně lásky a hlavně míru. Ano. A ať nám všem na cestu svítí šťastné hvězdy. ať se zase scházíme v tom příštím roce ve zdraví a v dobré náladě. Ano a zdravíčko chci popřát, protože tak. bez toho vůbec nic nefunguje, bez zdraví. Tak, hezký zbytek roku.